s energetickou krizí, s energetickou chudobou a s tím samozřejmě souvisí Green Deal. No, bylo doba, kdy jsem dokonce slyšela, že Green Deal je mrtev. Ano, ano, ano. Je to, a právě z řad českých politiků. Ne, nikdy to nebyla ze strany vlády, pravda. Nikdy jsme takto tímto směrem neuvažovali. Vždy to bylo o tom, cíle máme jasné. Střednědobé ani dlouhodobé neodkládáme. Jak tedy využívat, používat plyn, který jsme si vyjednali jako přechodné palivo. Místo uhlí a kdy uhlí, tam ta filozofie se nemění a konec používání uhlí nám zůstává tak, jak máme ve vládním prohlášení rok 2033. Těžby uhlí, nebavíme se o tom, že bychom měli prodlužovat nebo dokonce otvírat nějaké doly. Tady to není vůbec jako na programu jednání. Tahle diskuse se tady vůbec nevede, protože já jsem slyšel hlasy, že se vedla například některé doly OKD a tak dále, že by se prodlužovaly a podobně. To není verze. Není to na úrovni vlády, že by se vedla. Ano, vím o tom, že... A nebylo by to rozumné? Nebude to potřeba? Nemůžeme se dostat do situace, kdy prostě Vladimír Putin vypne ten plyn, my se k němu hned za chvíli dostaneme a my prostě nebudeme mít co? Ono to může tak vypadat, že by bylo dobré si prodloužit uhlí a využívat, ale my se na to musíme podívat globálně, jestli chceme na této planetě přežít. Skutečně musíme udržet to zvyšování té teploty průměrné kolem těch 2 stupňů, nejlépe 1,5, a to s uhlím prostě nepůjde. Měli bychom jít cestou snížit svou spotřebu, nejenom energetickou, ale já si myslím i materiálovou, nebýt tak moc rozhazovační, snažit se třeba nekupovat tolik věcí, nepoužívat tolik obalů. To jsou takové drobnosti, se kterými se potkáváte. A když tohle někomu říkáte, tak jak se jim to poslouchá? Tak někde z toho mají vtipy. Chápu, že ty středoškoláci jsou jako s tím v pohodě. Někde jsou z toho vtipy, ale musím říct, že část lidí, a možná je to právě zdražením těch energií, byla k tomu donucena. Nikoli tak, že by šli vědomně a cíleně, ale část lidí už teďka tak uvažuje, protože šetří peníze. Ono skutečně je mě to líto, když někdy ta osvěta nemá takový velký účinek, jak to, když něco zdražíte. A pak se to promítne třeba rychleji. A já si myslím, že nemůžeme se ohánět jenom tou ekonomikou. Navíc není to vše ta ekonomika, nebo není vše jenom o financích. Zároveň ale asi dál počítáte s nějakým omezením výroby spalovacích vozů se spalovacím a jiným motorem, či o těch emisních. Tak my nemůžeme ovlivnit automobilový průmysl, ale já si myslím, že už z jejich výroby je to vidět. No a ono je to ostatně součástí i těch cílů, ne? Fit for 55 a toho všeho. Čili... Ano, ale to už není cíl pro jako státní správu. To jsou cíle pro ty průmysly, které musí dokazovat nějaké ty svoje, prokázat své zelené hospodaření. Ano, je to správně.